tady točí. Nemá žádný důvod dělat to. Není tam žádný důvod to dělat. Je to ono, tam nerozumím. Tady není nic prohlínutí teda. Co se to tady potáží? Na šumejdy. Books. If I want to buy one, I would better see the sales assistant. Knihy. Takže si chci koupit jednu, než si chci koupit nějakou. Měl bych si promluvit s tím prodavačem. Naštívit to prodavače, měl bych zajít za tím prodavačem. Jestli si chci koupit nějakou knihu, tak bych měl zajít za tím prodavačem. Raději. Kdybych si raději čet knihu, než hrál videohru, tak bych nebyl tady. Kobal. Kobaltové války. Jestli chci si koupit knihu, měl bych zajít za tím prodavačem. Knihy. Jestli si chci koupit jednu nějakou, měl bych raději zajít za tím prodavačem. Prohlížej, prošmatrávaj ty knihy. Nosíček. Za prodavačem se kouknu, co má na skladě.
k dispozici, co má za knihy. Hello. May I get you something? Ahoj. Mohu vám nabídnout něco. I would like to buy something, já bych si rád něco koupil. I'm just looking around, thanks. Já se jen dívám kolem, díky, já se jen rozlížím. Já se jen koukám kolem, díky. Já bych si rád něco koupil. Bookstore, knihkupectví, pursue item, koupit předmět, buy, koupit. Examine, prohlídnout, prozkoumat, quite. Skončit, co s čím, odejít, zanechat čeho. Quite, skončit, examina prohlídnout, buy, koupit. Quite, skončit, konec, nechat to, skončit s čím. Znám prohlídnout, the bases of Tar Combat, základy Tar boje. Ty základy Tar boje. Combat. Souboj, boj, bitka, zápas. Mortal Kombat, boj na život a na smrt. Hand to hand combat, boj muže proti muži. Single combat, souboj, duel. Kombat, boj, bojovat. Takže ty základy Tar kombatu, Tar boje. Majas, gut, recipes. Majitas, gut, recipes. Taky majitajové, dobré recepty. To je jaký majita, nebo ta majita. Majita. Mají ta jiné dobré recepty, Jo, mám se taky nevím vlastně z těch 275 cena za artikl, ta, ty základy Tar Combatu stojí, Tar boje stojí 65 seteků, mají ta jiné dobré recepty, stojí 35 seteků. Have a nice day. Měj hezký den. Hello. May I get you something? Ahoj, dobrý den, mohu vám něco nabídnout. Ahoj. Čím posloužím, mohu vám něco nabídnout. To si koupíte. Ahoj, co vám mohu nabídnout? Ahoj, čím posloužím? Doslova ahoj, můžu já dostat, may I get you, můžu já dostat pro vás něco, můžu já získat, sehnat, dostat pro vás něco, já bych si rád něco koupil, takže asi dobrý den, čím posloužím, já bych si rád něco koupil, zkoumat. Mají tajiny dobré recepty nějaký. Omikron, birth of the city. Omikron, zrození toho města. Cena 75 seteků. Dav, itkai,
Poetry 7209/72/1711. Rok 7209 až 7211, nějaký ten rok nebo ten cyklus. Dav Itkai. Poetry, nějaká poezie.